Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanál Absolute Card Collector a vítejte u srpnového Goldbreaku. Máme 1. září a omlouvám se za to čekání, ale byl to takový prázdninový mat, je to poslední prázdninový Goldbreak a v září už se vrátíme jak trochu lepším boxům, tak i trochu lepším cenám na našem YouTube, takže nezapomeňte se stát odběrateli. A co tu máme tedy dnes? Jsou to OPG 2021-2022 ve variantě Hobby, což si myslím, že je solidní produkt a z těch levnějších si myslím, že tam je větší šance vytáhnout něco pěkného. Měli bychom tam mít dvě vlastně limitované parálky a spoustu retrokaret v každém balíčku, jedna, takže 18 retrokaret. A další inzerty může tam být OPG Platinum Preview, to jste mohli vidět. Jsou tam memorabilie, vlastně takové manufaktury s těma trofejma a podobně. Jdem se na to mrknout, nebudu dál zdržovat. Už to znáte, otvírali jsme toho hodně. Takže 18 balíčků po 10 kartách. A sílou tohoto produktu je, že vlastně Trevor Zegras, Jeremy Swayman i Spencer Knight jsou vlastně i Cole Caulfield, všichni tyhle nováčci tam letos jsou, v tom je podle mě další jako síla v tom, že přilákají třeba zájem i těch sběratelů nováčků a podobně, ale já ten produkt, už jsem to říkal několikrát, mám prostě rád. Takže na Goldbreak je vlastně break pro všechny gold uživatele na našem webu s účtem za 200 měsíčně, vždycky vybereme jeden box. Každý měsíc vybereme jeden box a vylosujeme týmy mezi všechny gold uživatele, takže můžete získat tým, nemusíte, není to samozřejmě podmínkou nebo pravidlem, že získáte tým, pokud máte gold účet, ale je to takový příjemný bonus. Takže Connor Sheary, Jack Campbell, Joe Thornton a první retro pro LA a je to Dustin Brown. A pak tu máme tuhle puzzle kartu, ze které si myslím složíte top nováčka, máme jedničku. Ta nepřipadá nikomu, a podívám se, myslím si, že už jsme jednu měli, většinou to nelze složit hned. Podívám se na to, případně bychom, pokud by se nám to podařilo třeba složit nebo prodat, tak bychom to třeba udělali z toho nějaký dárek. Troy Stetcher, Jesper Fast, Semyon Varlamov, Cody Glass a Alex Ovečkin. Jsou tam i nějaký photo variation, bývají to v jiných dresech, letos to aj občas otočili tu kartu, vlastně jsme poznali hnedka, že je to variation, tak. Alex Iafallo, Jake Allen, Justin Falk, Team Checklist, Devils a pěkná karta pro Chicago, Patrick in Season Highlights Retro a zatím máme hnedka Blue Border. A to je Dominik Cahoon pro Edmonton Oilers. Point, Wallström, Aho a Aston Riise. Rasmus Ristolainen, Koskinen, Checklist, ten nám zůstane, hurá. Zach Jones, Marky Rocky pro Rangers. Jakub Vrána retro pro Detroit a zatím je Marky Rocky Blue Border a je to Artur Ristolainen pro Buffalo, hezká trefa. Moore, Hronek, Kempe, O'Reilly. Vidíte, na spoustu z vás se dostane i nějakou lepší kartou, nejsou to pokupitelně bůhví jaké hity, ale může tam být něco hezkého, ale je to takový příjemný pro všechny, si myslím. Takže Gustafsson, Zub, Lenner a pro Islanders je to Season Review, Season Rookie Review, Ilias Rokin, kdy jsou vlastně loňští nováčci. Tady máme pro Vancouver Canucks retro Ilias Pettersson a potom je první Playing Cards a je to Kyle Connor pro Winnipeg Jets. Jenner, Horvát, Fabry a Tage Thompson.
plastové obaly. Tak, Galčeňák, Ledy, Boston Bruins Checklist, Husky, a League Leaders Retro, Connor McDavid, tohle nevím, jestli dokonce mám. Moc pěkná trefa, a zatím je Blue Border, Aaron Ekblad pro Floridu, Ryan Ellis, Zach Werenski, Claude Giroux, Viktor Rask a Jake Muzzin. Viktor Hedman, Ilya Samsonov a Nick Leddy pro Islanders na retru a za ním je Jack Hughes, píčí Premier Tall Boys pro Devils. Coleman, Chicharan, Thomas, Nosek, Peyton Bear a Jan Kuokkanen. Tak. Verhegi, Romanov, CC a další. Myslím, že hezká trefa. A slovenský obránce Erik Černák na retru pro Tampu a zatím je další Tampa. Vyvená sobě Tyler Johnson na Blue Border, to vypadá dobře s tím dresem. Colin Miller, Toffoli, Ishir, Perron a Carter Hart. Jason, Dustin Brown, Jacob Bryson a Mark Stone na retro pro Vegas. A pod tím je Tallboys Patrice Bergerona. A pod tím máme jedničkou Printing Play, dámy a pánové. Uvidíme pro koho. Je to ta růžová. A je to Jake Evans pro Montreal Canadiens, takže gratulace. Je to sice takovýhle plíšek, ale třeba už tam jde dobře vidět ten obrys toho hráče, nebo celá ta fotografie, to mi přijde fajn, kolikrát třeba ty žlutý, ty yellow jsou takový slabý, ale tohle je paráda. Takže gratulace tomu, kdo má Montreal, jedničková printing plate Jake Evanse, tady teda Patrice Bergeron na Tall Boys, Mark Stone na retru, Justin Hall, Jason Robertson, Jack Hughes a Jonathan Quick. No a hezký, tohle jsem ještě nevytáhl. Takže to bude vlastně hit tohoto boxu, jak kdyby, ale ještě tam může něco být, hlavně může tam být ta Neon Green a pak by měl být Black Border. Ale už jsem viděl třeba i dvě Neon Green u Davida vlastně boxu. Weber, Carlson, Joe Pavelsky, Eggholm, Anče Kopitar Season Highlights, Retro Rookie Tyce Thompson a pro Calgary Flames Black Border Retro číslo 28 Elias Lindholm, limitace 96 ze 100. Gratulace Calgary. Mackenzie Smith Lizotte, no je tam toho požehnaně, můžete to vidět taky. Dylan Strom, Chabot, Severson, Calgary Checklist, Kelvin DeHaan, Blackhawks Retro, Evgeny Malkin, Tallboys, Tomáš Hertl, Doughty, Martin a Joel Farabee. Demko, Tierney, Debrinkat, Justin Schultz a retro Sean Kuraly pro Boston a máme další Blue Border, je to Jake Gensel pro Pittsburgh, Giordano, Suzuki, Esalindel a David Krejčí. Ryan Nugent-Hopkins, Neil Pionk a Trevor Zegras, rookie karta. Gratulace tomu, kdo má Anaheim, tohle se u nás prodala
několikrát za moc fajn cenu. Trevor Zegras. Pod tím pro Boston Tuka raz na retru a pod tím Playing Cards pro Philadelphia. Tři šťastné týmy z tohoto balíčku. Playing Cards, Philadelphia, Claude Giroux. Theodor, Tucker, Henrik, Puljarvi a Greenway. Takže Trevor Zegras se povedl. Kapanen, Johnson, Martinez, Pietrangelo a máme Red Border, bohužel bude malinko ťukat z vrchu, ale to bývají, Matthew Perrault a je to pro Winnipeg Jets, David Gustafsson. Malinko, mohlo to být horší, tohle ještě se dá. Shen, Makar, Gudas a Kakonen. Zapomněl, ještě tam bylo pro Winnipeg Matthew Perrault retro. Dvojnásobná radost, jestli tedy. To, kde má Winnipeg Jets? David Pastrňák, Kurianov, Jeremy Swayman, takže za Pastrňákem Jeremy Swayman, takže Swayman i Zegras v jednom boxu. Gratulace, takže Bostonu. Možná takhle. Pius Suter na retru a TJ Oshie na Blue Border, takže opět takhle, parádní balíček. Voráček, Palát, Sisykas, Wilson a Grubauer. Tak, pomalinku se blížíme ke konci. Hartman, Lee, Leon Dreisaitl, League Leaders, Jonathan Marchessault, retro. A Andrej Vasilevský playing card pro Tampa. Clifford, Stamkos, Panarin, Nurse a Krug. A poslední tři balíčky. Ještě jednu limitovanou kartu bychom měli mít. Hornqvist, Kaprizov, Hagelin, Arvidsson, Alex DeBrincat na retru a Nick Schmaltz na playing cards pro Arizonu. Mangiapane, Barzal, Ben a Taylor Hall. A je tam Neon Green, ta je limitovaná do 50. Tak. Truba, Scheifele, Dumba, Pesci. Marky Rocky Camior pro Philadelphia. Retro Tyler Bertucci pro Red Wings. A koho budeme mít, to vypadá taky na Detroit a je to Bobby Ryan. Bobby Ryan, ten měl solidní vstup do Detroitu, nebo v Detroitu se vedl moc hezky. 21 z 50, Bobby Ryan, hezká karta. Gratulace Detroitu. Garland, Hagel a McDonough. A poslední balíček, myslím si, že hodně povedeného boxu. Proto jsem OPG bral. Tak, Evander Kane, Alexis Lafreniere, Checklist Blues, Brandon Gallagher retro a máme Tallboys. A je to pro Karolinu Sebastian Aho. Michev, Schmidt, Gibson, Jones a Pajou. Tak doufám, že se vám ten box líbil. Mně přijde teda na průměrný, oni ty OPG jsou moc dobrý většinou. Ale největší je samozřejmě Printing Plate, J.K. Evansa, což není úplně nejhorší jméno. A dva limity, Lindholm a Bobby Ryan. A tady tenhle roky puzzle, Redemption. Connor na retru a hlavně ještě Zegras se svým jménem na roky kartách, takže moc pěkný, myslím, že se dostalo i na hodně týmu. Vlastně o vaše karty si napište a do nějaké transakce máte na to 3 měsíce, kdy můžete nakoupit a napsat si, my vám pošlem všechny karty, co máte z Goldbreaku.
A my si dáme soutěž, já to dneska udělám bez povídání, protože musím natáčet ještě Extended a Clearcut, takže si dáme soutěž a začíná nám nový měsíc, končí nám soutěž o Blaster, nebo končí ještě můžete soutěž za poslední za srpen, ale teď nám začíná nová soutěž a cenou jsou je Hobbybox Pacific Adrenaline 2001, myslím, že to je 2001-2002, takže Hobbybox. A moje dnešní otázka zní, jaký box v hodnotě, dejme tomu 3 až 4 tisíc, byste vybrali pro Gold Break na měsíc září z těch dostupných, nepíšte boxy, které se nedají sehnat, ale které se pohybují od těch 3 do 4 tisíc. Nebo byste zvolili třeba nějakou jinou variantu dvou levnějších boxů. Dejte vědět do komentáře, co byste rádi jako Gold Break na měsíc září. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí, jak jsem zmínil, bude jich celkem dost. Mějte se fajn, ahoj. Thank you.